vítám vás u dnešního videa a dnešní video je video, o které jste si psali a už jsem strašně dlouho netočila, takže by to chtělo nějaký update. A je to konkrétně video, co je v mojí kabelce. No, já jsem si po 100 letech konečně pořídila novou kabelku a je to teda tahleta. Má takovýhle vzor, je taková široká. Můžete udat i na takovýto crossbody, ale to se mi nelíbí, mám to tam jen tak jako spíš na parádu. Zatím to má ještě takhle kapsičku, je teda z Kiku, asi za 350 Kč, což je super. A vypadá i bytelně, nikde se netrhá, je fakt pevná. Tak snad mi i dlouho vydrží, no. No a teď k jejímu teda obsahu. Takže tady vzadu v té malé kapsičce mám vždycky klíče. A to je všechno, tam mám prostě klíče. Tak. Pevnitř vypadá teda takhle, tady jsou po straně takové dvě malé kapsičky a tady jedna taková větší. No, v té větší mám teda většinou telefony, pracovní a teda i můj. Takže ty mám vždycky tady v téhleté kapsičce a mám na ně tady tyhle ty pouzdra, co od Vietnamců a úplně perfektně poslouží, aby se mi to tam někde neomlátil. Tak, v té stejné kapsičce mám dál zrcátko, který má teda takhle jedno to přibližovací a jedno to normální. Takže zrcátko. Pak tam mám pilník na nehty. Mám tady tenhle ten skleněný a má i právě takovýhle jako kryt, takže úplně super a krásně se s tím upravují nehty. Takže vždycky všichni žádají, nemáš pilník na nehty, tak mám. Já tam mám krém na ruce a mám tady tenhle ten od Sienu a tohle nějak zvoní třešněvýho květu a je úplně super, krásně voní, úplně fakt nádherně. Tak dál tam mám všecko, pinzetu, taková nějaká obyčejná, asi z tety, nevím, kdyby náhodou. Pak tam mám rtěnku, tady tahle ta je od Trendida a má hrozně hezký odstín. Taková růžovo-fialová, fakt krásná barvička, miluju tu mrtěnku, je skvělá, taková matná, fakt hezká. No a pak tam mám ještě nějakou propisku, takovou tu čtyřbarevnou, jak to můžete přepínat. Tak ta je vždycky po ruce, tady ta je taky, myslím, zpěvka. Tak, jdeme na další kapsu, třeba tady ty maličký. Tady mám stravenky, tak vždycky v Albertu používám. Tam totiž nakupuju, protože kde pracuju, tak tam nic jiného není a tady obchod nemáme, takže nakupuju vždycky tam. V Albertu takovým pidi-midi, nic moc tam nemají a je tam hrozně málo místa, no ale musím se s tím spokojit, tak něco tam vždycky nakoupím. Pak tam mám žvejky, vždycky mám tady tyhle ty zelené orbitky, ty mi chutnají nejvíc. Tady mám spray do nosu zrovna, protože jsem byla nedávno nemocná, tak ho ještě tam pořád nosím, tak už si ho můžu vyndat. Tak v další kapsičce mám vizitky, takže ty tam nosím taky, mám je teda v hrozném stavu, asi bych si je měla dát někam jinam. Pak tam mám nějakou pomádu na rty a teď mám tady tuhletu od Labela z vůní hařmánku. Voní krásně, hezky hydratuje. Já mám tady ty Labela úplně nejradši, abych bych si měla pořídit něco nového, protože mi to došlo. Mm-hmm. Jako další tam mám homeopatika, který teda beru. Tady to je sulfur. A to druhý tady zrovna nemám. No, pak tady mám od Energy tady tyhle ty kapky, je to Regalen. A ty jsou úplně nejlepší, když právě je vám špatně od žaludku, je vám těžko, tak si vezmete tady třeba, nevím, 7-8 kapek a za půl hodiny vám to prostě tak jako vytráví a je vám potom hned dobře. Takže tohle to je nejlepší na těžký žaludek a nosím to sebou pořád, protože nikdy nevíte, co vám nesedne za jídlo a tohle to je skvělý pomocník na to je. Jako nedovedu si už představit bez nich, jako třeba když si dáte něco mastného a je vám tak strašně zle, tak tohle to vám pomůže. Fakt super kapky. Tak, i největší kapse mám
nějaký deodorant a tohle je od BU, nějaký Absolute Me. To je tak krásná vůně, taková sladká, silná. Miluju tu vůni, takže když je potřeba, tohle se vždycky hodí, že? Hlavně v letě. Pak tu mám doklady. Klasika, peněženku. Pak tady mám diář a já mám tenhle, letos tenhle ten od Alby, který je úplně nádherný, puntíkatej, a tady to má teda takový ten magnetek. Ten je úplně rozkošný, hrozně se mi líbí. No a já si ho vždycky tak jako zdobím, vždycky si tam právě lepím takhle nějaký voši pásky. A něčím si to tak jako zdobím. Občas, když se mi chce. Jinak tam spíš prnuje ty pásky asi, no, takže ten je super. Jinak ty prázdné stránky vypadají takhle. To se mi líbí, to je takovej obyčejný styl a všechno se tam vejde, co potřebujete. Tak dál tam mám hřeben, mám tady tenhle ten Tangle Teaser, takže takový cestovní s tím krytem. Dokonale to stačí, je takový maličký, vejde se tam. Prášky na bolest. Když bolí hlava, neobejde se bez nich. Kapesníky. Pak tady mám vzorečky nějakých dvou parfémů. A jedna je Lanvin Paris Romero Rose 2. Ten nádherně voní. Já bych si možná někdy chtěla pořídit ve větším, protože fakt voní nádherně. A pak je tady nějaký Férie Van Cleef & Arpels. Tak to je tady to nějaký modrý. A taky voní moc hezky. Takže jsou super, ale ten růžový, ten je prostě dokonalý. A možná bych ho chtěla fakt ve větším. No a jako poslední věc tady mám takový pouzdro. V podstatě penál, kde mám teda nějaký ty voši pásky na zdobení toho kalendáře, teda diáře. Mám tady pastelky, všechny možné barvy. Mám tam, koukám, i nějaký další pilník na nechty, zase skleněný. No a tak, takže všechno na ten diář. Takže tohle všechno se skrývá v útrobách mojí kabelky. Já jsem ráda, že je taková jako velká a není ani nějak extra těžká, že se to do ní fakt tak dobře rozmístí a není vůbec těžká právě. A hezky jako i pohodlně se nosí na ramenu. Třeba ta předtím, ta byla těžká už sama po sobě, nebo nějakou, co jsem kdysi měla, a byla to prostě cihla. A tady ta je docela pohodlná, nebolí mě z toho rameno, že má fakt takový jako silný popruhy, který to udrží a fakt jako hezky se nosí, takže s tím mám radost, že jsem mu našla. No a tohle už je teda celý video, to se všechno, tady ten burčus se skrývá v mojí kabelce, zrovna mám jakože uklizenou, byť se to nezdá, je tam toho dost, ale tak nějak systematicky, ne dřív, co jsem tam měla za bordel, tak tady tam má takový dobrý systém. Já taky ráda koukám do útrob ostatních kabelek, co třeba točí takhle se videa. Takže zase po dlouhé době takový random video, co tady kdysi bejvalo. Ještě škoda, že už nejsou takový ty řetězovky, to mě vždycky strašně bavilo. Tak tady to byla jedna taková, jedna z nich, takový ty tagovky, že? Všichni pamatujeme. Už to nefrčí, no. Ale hrozně mi to vždycky bavilo. Takže tohle je moje kabelka, všichni útroby v ní. No já doufám, že se vám video líbilo a těším se moc u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!